Čau, kuci. Čau, Pavlíku. Ahoj. Hele, mám takovou, Vojtíku, na tohle takovou otázku, už mi to honí jakoby delší dobu hlavě. Jak se teďka vnímáš, jestli jsi jako kulturista, nebo podnikatel, motorkář, teďka vlastně ta tvoje osobnost se rozvinula do strašných směrů? Co je teďka nejvíc, jak se teďka vnímáš jako nejvíc? Ale já furt miluji kulturistiku. Furt. To je furt jako všechno, tam se nic nemění. Jo, rád se projdu na motorce a žiju samozřejmě i extreme gymem. Jo, takže ten jakoby chceme rozvíjet dál a dál. A to je všechno prostě jakoby spojený jakoby s cvičením, s kulturistikou a tak. No a když máš tam motorky, nebo kerku, nebo auta, tak to máme rádi, vole, všichni i ty. Jasně. Jo. Ale pamatuju si tě doby, kdy prostě byl opravdu vyloženě striktní, vlastně když jsme spolu začínali, vyloženě striktní, odpočíval si jabka pomaličku a tak dál. Jo, ale já jsem teďka koukal, jsme se bavili na toho McGregora, tak je všechno prostě nejdřív vyhrál a teďka prostě jak už tam zápasil a prostě všichni říkají, že už to nemá zapotřebí, že už má vyděláno a tak, ale na něm vidět prostě, že to má rád. Že to má rád. Jo, chci se do toho zápasu už nejde s tím, ty vole, jak předtím byl hladovej. Ty si tohle prostě užíš, že to má rád, samozřejmě teďka Parka dostalo, vole, jakoby jasně. No, přes hubu, vole, že prohrál, ale je vidět prostě, že tím furt jakoby žije. Že i když má jakoby všechno, tak si užívá, ale ten sport to furt prostě baví. Takže se tam trošku viděl? No, tak samozřejmě, vole, je jako trošku měřítku, vole, asi jednou po miliardě, jo. Ale mentálně se myslel, jakože. No, jo, tak jakoby jsem se v tom trošku viděl, říkal si, jo, teď. Já to furt jako miluju, ty vole, jste si to nechal vykérovat, vole, i na ruku, vole, jo, prostě. Takže tam se nic nemění. Jak máš život? Ten život, jak se děje, jsi teďka v tom, ještě v té fázi, kdy chceš, kdy je první pro tebe prvořadý ten úspěch v té kulturistice, že uděláš to všechno, nebo ne, nebo, já nevím. Teď nevím, jak to říct. Kulturistika je pořád na tom prvním místě, no, na tom žebříčku, už to není tak, že bych se kvůli tomu stresoval, že bych kvůli tomu zacházel do nesmyslů. Vnímám to tak, že mám teprve ještě ten hlavní cíl před sebou něco dokázat, podle mě jsem v té kulturistice pořád ještě v těch úspěchách na začátku. A když jste zmínil Vojtu, tak prostě můj to je v tomhle takový můj trošku, jak to říct, muza nebo idol. Chtěl bych to rozvíjet podobným směrem do budoucna a tu kulturistiku beru k tomu jako že tam musím ještě něco dokázat, abych mohl se přemístit k těm dalším jako věcem podnikatelským, takže pořád to miluju, ale už třeba nejsou tak, když vidím prostě ty začínající závodníky na závodech, nebo už nejsou z toho tak vystresovaný, už to není tak, že bych Víš, co chci říct. Já vím, už si to taky umím užít a už nejsou takové, že bych se z toho postaral, když se něco stane. Jako byl ten člověk jako hladovější, tak stejně jsme byli normální s Borákem, jsme letěli do Ameriky na závody a po závodech jsme se vždycky ožrali, vole, jo. Nebylo to nic takového, že po závodech, vole, jdeš hnedka ráno ve 4 na kardio, ty vole, a to. Prostě furt jsme si to dokázali i ten život prostě mimo trošku jakoby užít, jo. Neposadali jsme se jako z toho. To chci třeba říct, že za týden mám poslou nározek a plánu se taky trošku picnout, protože dřív by to nepřipadalo v úvahu, ale teď prostě říkám, hele, to jednou za rok, vím, že mě čeká 16 týdnů přípravy, kdy k tomu nečuchnu, takže prostě ještě zároveň ten čas, kdy si to dovolit můžu, takže prostě užiju si večer, pobavím se a pak budu mít 16 týdnů prostě na to něco dokázat, to už trošku mě, když vidím, nějaký úplně je přemotivováno. Z dnešní době je hrozně jako vidět na některých lidích přemotivováno, že to hrotí až moc a obět. Hele, ty lidi vylezou maximálně na republiku, ale jsou schopni si kvůli tomu skurvit život. To třeba jako mně přijde jako až moc extrém na to, abych si prostě rozvrátil rodinu, zničil zdraví kvůli republice. Jo, ale když jsou profík a mířím, jako třeba Vojta byl na Olympii, nebo prostě někdo jde na Olympii, tak ano, beru, že to musí do těch extrémů a trošku tomu dát i to zdraví. Ale zas na druhou stranu, pokud mám jako ambice na to jenom vyhrát, vole, mistra Moravy, ale mít do konce života hrubý hlas, jak někdo, jo, víš, co chci říct. No, ale ono tak někdy tam jsou takový ty, ten člověk si myslí, že mu ta jedna injekce navíc, ale tam chybí ta chybí zdravá soudnost. K tomu, aby to prorazil. No, jako tam chybí zase taková ta zdravá soudnost, zdravá odhadnost, na co jako má výkonnost, na co a nebo ne. Třeba poslouchaj, vole, ty svý rádoby trenéry. Víš,
Prostě jo, hele, a udělej. Je pravda, že jsem vlastně prvního trenéra měl taky, že byl schopen každému nabolíkovat, že to bude zrovna on bude na Olympii a změní svět. No, takže to je zase taky druhá věc, že někdo to má jako marketing, že prostě ti dokáže prodat i hovno. No, to znamená, hele, dostanu tě za dva roky, vole, mezi profíky na Olympii, ale bude to trošku něco stát. Kolik ti bude, Pavlík? 31? Bude mi 31. Já jsem byl na Olympii, když jsem byl 32. Píčo. Hele, ale my jsme se nedávno bavili s Frantou. S Frantou. Já třeba, když jsem byl mladý a koukal jsem na ty borce, na ty Olympii, tak mi přišli jako, že jsou starý. Ale dneska zpětně, když čtu vlastně ty, kolik jim je, tak třeba Lee Haney vyhrával Olympii ve 30, Kevin Leveron tam byl v 28. Vlastně mladí kluci, to vlastně dneska není už, nebo málo kdy tam opravdu ten silný střed byli všechno kluci kolem 30. Ale pak Dorian a Ronnie Watt už byli starší. Pak už se to trošku posunuli, ale vlastně z kraje těch 90. let vlastně ty lidi končili de facto po 35. byl člu. No jo, ale taky totiž, protože musím říct, byl v 18 nebo v kolika, že tehdejší maximum limit na váhu bylo třeba 105 kg. A se 105 kg byli schopni tam být, jako víš, co chci. Ten limit se posunul a pokud je dneska, pokud tam přijde 10 kluků, co má 120 vysekaných kilo, i 130 se tam objeví, tak jako to tam, víš, ten limit se posunul. Ale přes 100 lety se lidi dožívali nižšího věku, že jo? Jasně. Vnímáš se jako úspěšný člověk? Lidi se za to stydí. Já mám pocit, že někdy lidi se stydí říct, jsem úspěšný chlap. Ahoj. Hele, já jakoby úspěšný. Co to je jakoby úspěch? To nevím, musíš říct ty, jestli se tak vnímáš. Já se tak jakoby úplně jakoby nevnímám, já spíš jako jsem vděčnej, vole, že můžu děkovat Bohu za to, že mám tu možnost dělat práci, vole, která mě baví, vole. Že prostě každý den ráno vstanu a neser mě to. Je vstanu a říkám si, jo, tyjo, super, jdu za Lukym, vole, dáme si kafe a jdeme prostě řešit, třeba máme ty práce hodně, jo, máme práce, vole, do večera, ale prostě děláš si to na svým, ty vole, a baví tě to, jako naplňuje tě to. Nikdy se mi nestanou, ty vole, že jsem půjdu otrávený, jo, nebo něco, jo. Mm-hmm. Nikdy to máš samozřejmě taky pokrk, vole, těch lidí, všechno. Ale za tohle jsem jako fakt jako vděčný, že to můžu dělat. No a není právě tohleto vlastně ten úspěch? Jako tohleto je pro mě jakoby obrovský úspěch, že to je takhle. Mm-hmm. Já zeptám se vlastně na podobnou otázku tebe, ale trošku to jakoby otočím. No. Co ty bys chtěl dosáhnout, aby si řekl tak, Teď jsem úspěšný frajer, teď jsem prostě dosáhl to, co nejvíc chci. Tě trápím dneska, lidi. Dneska mě docela jako zaskakuješ. Hele, tak odpovím jako podobně, co Vojta, já tu zaunočím. Jak jako chcou, hele, teď dělám to, co mě baví. Jo, na konci týdne to mám plný zuby, stávám v 5, chodím domů v 8. Ale baví mě to, jo? Chtěl bych jednou se prostě zaopatřit tak, abych tam takhle, abych pořád dělal to, co mě baví, pořád v oboru, ale aby už mě to vydělávalo, když pojedu na Bahamy nebo prostě budu doma na gauči, takže prostě můj cíl je taky jako mít fitko jednou a podnikat to. Pořád dělat to, co mě baví, to je prostě největší životní vlastně cíl a úspěch. A ono pak jakoby si neřekne tak. Tohle jsem přesně to mi stačí. Všechno mi stačí, ne. Furt jako říkáš si, ty vole, co bych mohl, uděláme, vole, další fitko, jo. Tak kurva, teďka furt celý život bydlím, vole, v bytě, vole, když byl covid, nevíš, barák, tak to je zase nějaký barák. A furt si dáváš jakoby nějaký mety před sebou, který tě jakoby motivují. Jo, to je podle mě jakoby hodně důležité, ty menší cíle a prostě motivace, jo. Co rodina, pánové? Chystá se něco? Tobě bude 40, co říkal? No, ty vole, právě. Co bývá s rodinou takový mladý. Ty jsi to nejlepší. No. Ne, já jsem takhle zatím spokojený. Spokojený. Přítelkyni. A je to všechno jako v pohodě. Ty to nějak plánuješ, jsou chlapi, co to jako mají naplánovaný, že nebo to nechat. To nejde plánovat, taky. Ne, asi. Můžeš plánovat, co chceš, ale život ti s tím vždycky zamíchá. Že to nepočítáš, takže neplánuju, ale
Teď jsem po dlouhé době jako šťastný, mám novou mladou přítelkyni. To je důležitý. Nažívám, byli jsme v Římě. Jo, tam, jak se ptali, jestli si umím užít, tam jsme, hele, tam jsem si dal aperolek, pitru, prostě jedl jsem. A dokázal jsem si to užít asi prostě jako normální člověk. Jo, to jsem koukal, to se mi líbilo. A já jsem ušel 21 km, to chci zmínit na video, to že je, za jeden den, to je moc, poši, za to jeden moc. Den. Moc, a pak jsem ležel na posteli a byly mě mazány stehna. Jo? Nějakým moc, speciálním krémem na obličeji, ona mě mazala stehnička, že se mi. Jo, že se mě otřeli trošku zevnitř. No jo, počkej, je... trošku to bylo do krve. No, ti ukážu fotku. Ne, nechci, to je dobrý, to nechci. Ne, takže jako teď se mám skvěle, plánovat v tomhle nelze, co přijde, to si musíš užít a nemůžu se na ní stěžovat. Zdálená otázka, vzhledem k tomu, že máte nový dvě přídotkyně, krásný, hezký. V komentářích hodně čteme, že to je odporný ty svaly, že? I to čtete sami, že to je odporný, hnusný, nikdo vás nechce a tak dále. Měli jste někdy, vyloženě pocítili jste jako nezájem od ženské? Nikdy. No jo. Nikdy. Nikdy. Vždycky byl vešel. S tím jakoby nebyl nikdy problém, že bych nějaká řekla, to je moc, ty hele, to prostě ani jakoby neřešej, nebo že by si tě vybral jenom kvůli ten svalům, nebo že by tě nechtěl jenom kvůli ten svalům, s tím to se nikdy nesetkal. Já vím, no, pak jsem to... Ale oni na to všichni jako takhle můžou plivat, ale pak už to vidí na živo. Ale nevím, jestli to mám rozmazávat. Rozmázni. To je jak jízda v Mustangu, jak volá Vojta, že jezdí Mustangu, tak to přirovnám, jednou se zvezeš a chceš jít. Žere, to je to nepraktický, že jo, vole. Hele, blíží se nám doba, já už to jako doklepu. Jo. Ale, jsme v tomhle duchu začali. Ale ne, chtěl jsem teďka, když jsme mluvili o tom Mustangu, já už to jako doklepu. Ale tobě za chvíli budeš elektrická doba, budeš muset, ty máš všechny ty velkoobjemový auta, Jeepa, velkoobjemovou motorku, teď jsi objednal to, nebo budeš mít to Mustanga. Proč neřekneš a i mě? Ty máš TDI, tohle to se nepočítá. Ty vole, za chvíli ti to seberou, zakážou, elektřina. Co se, jak se ti to jako líbí? Tenhle ten... Zatím na to seru, vole. Já si myslím, že to úplně nezakážu. Ne? Myslím, že jo. No, prodej bude zakázaný 2035, prodej, což je jo. Jako za chvíli. Teď už třeba bude problém. Už to teďka se seká ta nabídka, teď že jo? Teď už bude problém třeba scéna starší motorky, nebo se nemůže přivíz, jo? Jakoby je to pravda, no. Teďka už jsou nějaké omezení, takže... Ale to, co už budeš mít tady nakoupenýho nebo to, tak si myslím, že tě neseberu. To určitě ne. Budou tam asi nějaké omezení s těma benzínem, strašně, že to bude dražší všechno. A... Nevím, zatím si to jako vůbec nepouštím, no, že je by ses nemohl projevit na motorce nebo něco, ty vole, kolik. No je to strašný, jako pro mě, jako ten, to je, myslím si, že to je obrovský zásah do toho životního stylu, všeobecně těch lidí, ve jménu, nevím, nějaký ideologie, a jako trápí mě to teda, nebo trápí, já už to, jak říkám, já už to jako doklepu, jo, ale... Ale za 10 let to je hned, že jo? No, tak to je hned. Nevíme, co bude za 10 let. Nevíme, ono se to možná celý rozpadne. Teď, vole, a no. Zatím to ne, takže v každopádně auta a motorky a tohle to si užíváš, to v sobě objevil, tuhle tu vášeň. No, tak jakoby hlavně, vole, jsem na to dřív na ní neměl jakoby prachy, že jo? No jasně. Jo. Mně se to líbilo jako vždycky, no, takže jasně. Prostě postupně, no, člověk, vole, se nenarodí, vole, se zlatou říčkou, vole, v kuse, nemáš, vole, to štěstí, že v 18 dostaneš, ty, vole, prostě káru k narozkám. Na jednu stranu není to lepší, jo. Máš zase, jak ty říkáš, ty dílčí cíle. Je to mnohem lepší, hlavně tě to sformuje nějakým způsobem, není z tebe debil, vole, úplnej, jo, vážíš si prostě věcí a je to rozhodně motivační. Takže já jsem na to rád. Tak já mám motivaci pokračovat, abych to vyměnil, ten vozový park. Vysněný auto je jaký? Vysněný auto je jaký? Vysněný, nějaký opravdu jako Dream Cars. Nějaký Merkel pěkný. Merkel. Velký, Gillesu. Jo? Vysoký, no, jako vysoký teda. Vysoký, nízký, je to jedno. Já zase jako nejsou vybíravý. Ale jako Merkel jsem měl. Ne, tak musíš mít nějaký jako Dream Cars, musí být jako jeden nebo dva maximálně. Nemůže říct, že je to jedno. Ahoj. Tak to je Esko. Esko teda. Ahoj. Zpětěli jsme. Přesně tak. Jo, přesně. Tak to má být kusy. Hele, končíme. Končíme, tak jo. Pozitivně jsme to zakončili. Pozitivně Esko. Anti nějakým ekologickým poselstvím. Tak on se objeví zase někdo jiný, anti Greta. Vlastně natáčeli teďka s tím Mírou Hejdou.
to video a vlastně ještě ho nevyšlo. No ne, já jsem chtěl říct, ty vlastně můžeš jezdit vlakem, ty to máš do smrti. Jo, to bylo, já můžu, vole, ekologicky. Ale ne, tak jsme nastartovali tu Eleanor a během, vole, 5 minut, vole, celá ta hala smrděla benzínem. Ale tak, jako kdybys měl hladr nasátej benzínem, prostě bomba. Teď to tam dříve větra, tyjo, prostě. Úplně ten motor, prostě ten benzín prostě takovým způsobem, jo, vole, saje, ty vole, jo, že to tam smrdí celý. Mě to teda voní jako, mě to voní. Mě taky voní, ale je to teda masakr. Já to nezežil, já jenom kejvu. To masakr, ty vole. Těším se, až to přidáneš, těším se. Tyhle to nastartuješ, vole, a normálně je to auto, vole, jo, jo, takhle jo, tam sedíš a takhle to s tebou udělá, jo, jo, jo. Má jakoby fakt z toho jde strach, ty. A ty se mohl najít, že si to bylo. Ty jsi to tady jako, nevím, úplně jasně to nezaznělo, ty jsi objednal Ford Mustang, ale tu starou, jakoby... Já jsem objednal vlastně z Ameriky Fastbacka, 67. rok, a firma vlastně Mustang Factory, vole, Slováci, to budou vlastně celý předělávat od šroubku, od karoserie, motor, komplet vlastně na Eleanor, udělali bodykit, všechno. Ale bude to trvat jako rok a půl, to trvá. Strašně zavlžím, jako podívat se, to jsou nejkrásnější auta, podle mě, tady ty starší, přece jo, to jsou, jo, jako to nádherný. To prostě bude, vole, to se neokouká nikdy. To je prostě klasika. Jo. To je prostě klasika. Že to je takový můj další sen, jakoby splněný. Ale ještě ho nemám. Ještě to musím postupně, vole, platit, jo, takže to nebude třeba rok, ale třeba 10. To jsem jim řekl, jestli je taky taková možnost, vole, to bude trošku díl, vole. No, takže je to moje další motivace, vole, vydělávat prachy, jo. Poslední den jsme se o tom vlaku, jak jsem si dělal srandu. Poznávají tě lidi takhle? Asi hodně. Ty vás poznávají, no. My, když jsme byli do toho Chorvatska, jak jsme byli s Lukášem vyměnit prachy, tady Kauflandu, a týpku je tam spadla 100 za nám, a říkám, spadlo vám kilo. Jo, díky. Jo. Měníte, vole, Ečka a jdete do Rakouska? Ečka, jasně. No, ale jako sranda. Jasně. Jako pozitivně. Bude jako strašně povedená ta reklama, že nejste jako za blbce tam. Je to vtipný a přijde nejste za blbce. A to se mě jako potěšilo, to nebejvá vždycky tak. Tak jo, super. Tak jo, dobrý, kuci. Jo, díky, paráda, díky za rozhovor. Díky. Dobře, tak takhle se nám.